Děkuji moc paní Stírské za tohleto uvedení. A já půjdu rovnou k věci, protože nejdůležitější tady zdaleka nejsem já, ale mý hosté. Já je vezmu podle abecedy a budu je tak i vyvolávat. Takže prosím pěkně, Vítězslav Jandák. Vítězslava Jandáka nemusím představovat. Všichni si ho pamatujeme z jednoho hezkého dětského filmu, mimo jiné, který potom zmršili Norové a dali tam nějaké homosexuální zápletky a podobně. Ale v tom Slávek už nehrál, jo. Mezitím taky hrál ministra kultury a spoustu dalších věcí. K tomu se dostaneme. Takže pokračuji v abecedě. Jaromír Nohavica. Jarkovi nemusím říkat nic na vysvětlenou, jen jednu věc. On byl jedním z prvních lidí, kterým jsem před tuším 6 lety volal. Hele, Jarku, budou jakési příčovy, nechceš nám přijet zahrát? A on mi říkal, já mám koncert v Červeném kameni. Rok později mu říkal, volám, budou zase příčovy v srpnu. Já mám koncert a teď nevím, kde je, to je celkem jedno. No a letos jsem mu volal už v únoru a jich předešel všechny jeho manažery a producenty a tak a říkám, budou příčovy. A on mi na to napsal, no teď už fakt musím. Tak jo. A v abecedě na konci je filmový režisér Miloš Zábranský. Tak já jsem si se svými hosty domluvil, že každý z nich dostane na začátek takové nějaké úvodní slovo, kde si řekne, co chce. Tady jsme na svobodném území, Svobodná republika Příčovy. Tady neplatí zákony jiných států, jenom těch, které dovolí paní doktorka Tomková. Takže tu vyzývám, že kdybychom náhodou tady překračovali nějaké zákony, ať rychle zasáhne, jdeme třeba plamenomet, nebo vodní dělo, nebo nějak nás dostane. Jo? Pokud to neudělá, tak tím nezabrání tomu, že tady budu padat názory, které jinde nepadají. Takže já bych poprosil nejprve Slavka Jandáka podle abecedy, aby... Seď, prosím tě. Ne, nebudu sedět, to se nehodí. Tak mikrofon. To ne. Dobrý den. Dobrý den. Já víte, jsem... Víte, tak blíž. Blíž? Ještě blíž, tak ještě. Tak. A teď to zvolky. A i toto umí chlapec. Ne, děkuju, víte, já jsem rozechvělej z jednoho prostředí. Kdybyste chtěl tančit třeba. Nebudu tančit. Dobrý. Já budu chvilku mluvit, já budu chvilku děkovat. Víte proč? Protože já jsem tady potkal spousta lidí. Od komunistů po SPďáky, ODSáky, bývalý socany. A je to krásný, oni se nehádali, oni se neštěkali navzájem, protože nad nima bylo jedno jediné slovo. A to je vlastenectví. Proto jsem si možná vytáhl tuhle čepici od Trumpa, že to je zase ten americký vlastenec. A mám takový pocit, že na světě začíná docházet k zániku politických seskupení a dělejí se lidi na vlastence a kolaboranty a hajzly. A já tady mám pocit, že jsem mezi těma slušnýma lidma a povídat vám o kultuře, vy ještě nějakou vidíte někde mimo Nohavici samozřejmě. A to myslím vážně, protože to je básník, to není jenom zpěvák, tenhle pán.
A jinak jsem viděl zahájení olympijských her a kulturní úvod, udělalo se mi špatně. Viděl jsem závěr a ten už jsem nevydržel. A to je kultura? Ne, není kultura. Já mám takový pocit, že ta kultura za to nemůže, protože dneska musíme šetřit na flinty a na takovýhle věci a na tu kulturu nějak se můžeme vykašlat. A ten má jednu kytaru, ať si zpívá. O tom to dneska je. Proto jsem často uvažoval i o tom, že třeba to ministerstvo kultury, který jsem vedl o 2 roky, jestli je dneska nutný vůbec. A pak jsem došel k názoru, že možná je nutný, že když se tam dostanou lidi, kteří budou bránit ty zbytky té kultury mezi těma rozervanýma lidma, že ono to skončí velkou rvačkou všecko, tak to možná tu kulturu a ty zbytky nějakým způsobem tady zůstanou a ty, kteří přijdou po nás, to možná zvednou a začnou si zase povídat básničky a vyprávět povídky a malovat obrázky a stavět nový baráky. Takže vám jsem chtěl poděkovat, že je tady atmosféra klidu, míru a nějakého porozumění. A je to tady, jak říkala moje máma, pozitivní. A to je strašně důležitý. Děkuju vám za tu pozitivitu. Děkuju. Já děkuju za úvodní proslov vítězovi Jandákovi. Já bych teda navázal jenom krátkou glosičkou krámě přemostí o kousek dál. On říkal, že třeba zase si budou někde psát básničky a malovat obrázky a bude to mít nějaký smysl. Tak bych k tomu možná dodal citát klasika: dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Takže poprosím Jarka Nohavicu o pár slov. Já bych chtěl opravdu poděkovat Petrovi a vám za pozvání. Jsem tady nesmírně rád, těšil jsem se. Malinko se omluvám za zpoždění. Vyjel jsem s předstihem v 10 hodin dopoledne. To je naše malá země, takže to víme. Druhá věc, kterou bych vám krátkosti na začátku chtěl říci, že když jsem tady jel, tak kamarádka Martina Kociánová mi volala: Jarku, kdy přijedeš? Já jsem zeptal: přijedu, neboj se, dorazím. Jak tam je? Výborně, plno lidí, prší. Tak jsem mi říkal: Martino, prosím tě, do těch 3 hodin, než dojedu, tak zajistíš, aby nepršelo. Martina Kociánová zajistila. A třetí, pojďme si vyzkoušet, jak nám to půjde tady dneska. Já viděl divoké koně, běželi soumrakem. Já viděl divoké koně, běželi soumrakem. Vzduch těžký byl a divně voněl tabákem. Vzduch těžký byl a divně voněl tabákem. Půjde nám to. Zase malé přemostění. Ono to tam pak pokračuje. Běželi, běželi bez vzdy a sedla. To já si myslím, že je strašně důležitý, tyhle slova. Já tady nevidím ty úzdy na těch lidech. Já tady vidím svobodný koně, svobodný lidi. Tak dobrý den. Je to úžasný, jestli nám, jestli mě slyšíte. Mikrofony. Jo, mikrofony. Už je to tady, no. Je to úžasný, když vidím tady tolik lidí. A tolik úsměvů. Je vidět, že jste dobře naladěný. A každý dobrý režisér by si přál mít takovýhle lidi. Protože pak se s nima dá něco dělat. S lidma, s kterýma se nedá nic dělat, tak je to takzvaně v prdeli.
Slávek se vrátil z jižních Čech. Pan Nohavica se vrátil z Ostravy, já jsem se vrátil z Afriky. Já jsem se právě vrátil z Hradu. A chci jenom říct, že vidím tady sami dobrý lidi, ale oni byli i tam dobrý. Akorát si někteří mysleli, že to tam není tak dobrý jako u nás. Tak měli takovou chuť se sem na nás přijít podívat. Tak jsem jim říkal, že jsem vlastenec. A oni říkali, my jsme taky vlastenci. Ale nevíme pořádně, co to je. Tak jenom chci říct, že si všichni máme uvědomit, co to je vlastně to vlastenectví a co to je vy doma. Já jsem teď doma. Já jsem režisér, dělal jsem filmy, měl jsem to štěstí, Prosím vás, díky tomu dešti spadly pojistky, který se teď nahodí a budeme, jo? Přátelé, já jako člověk, který tyto situace zažil několikrát, kdy v té nejhorší možné chvíli ti technici řeknou, spadly pojistky, pospastí listič. Tak bych vás poprosil, já to teď vezmu svým silným hlasem na sebe, bych vás poprosil o chvilku trpělivosti, kluci, technici už běhají a vy, pane režisére, taky šetřte hlas, i já budu šetřit hlas, počkejme pár minut, ty mikrofony určitě půjdou, jako vyšlo to slunko, jasné? Jo, tak dobrý. Tak prout vypadl v celém zámku. Není to vina naše, řeší se to. Takže vydržte. Jo, tenhle bude fungovat, jo. Zásah ze zhora. Jo. Nevíme z jakého hora. Žílá paní, proč? Nebude slyšet. Jestli z vládních výšin nebo z božských. No já si vzpomínám ve druhém ročníku, že tady na nás nalétali bojoví vrtulníky z Jihlavy. Tři. Ale fakt jako bojoví, to nebyly nějaký školní. To byly skutečný takový ty, co teď neslyší. No. Jeden. Tak to vypadá, že mě slyšíte, trošku to ještě vazbí, ty douší, jako, tak to srostáte, jo, kluci, víme o tom, dobrý je to. No. Jo. To jsem byl já, ta vazba. To si byl ty vazba, jo? Petře, tak to musíme začít jinak. Ano, Jarek navrhuje začít jinak a já nemohu, než mu dát za pravdu. Děcka, musíme začít jinak, já se omlouvám, že se tak vycpu dopředu. Ale jde o to, jestli půjde ta kytara.
tam trošku více výšek, ale jaký bude zvuk venku, to záleží na tobě, pane zvukaři. Já budu zpívat pořád stejně dobře. Cis. Máš? Z Těšína vyjíždí vlaky co čtvrt hodinu. Včera jsem nespal a ani dnes neskočinu. Svatýme dar, můj patron ťuká si na čelo. Ale! Ve stánku koupím si housku a sladé tyčky. Já srdce mám pro lásku a hlavu pro písničky. Ze školy dobře vím, co by se dělat mělo. A do Alba jízdenek letím si další jednu. Já vyjel jsem se chvílí, konec je v nedohledu. Za oknem míhá se život jak leporelo. A se zpívá, ještě se stokrát jsem prohloupil a stokrát platil draze. Ono houpeto, houpeto, na housenkové dráze. I kdyby supy se slítaly na mé tělo, tak se zpívá, ještě se neumřelo. Z Těšína vyjíždí vlaky až na kraj světa. Já zvedl jsem telefon a ptám se lidi, jste tam. A z veliké dálky do uší mi zaznělo, že by bylo na místě, kde bych vysvětlil výběr našich panelistů a hostů, a protože se bavíme o kultuře, tak se bavíme kulturně a té kultury už jsme dostali stránskou porci a doufám, že jsme neskončili. Já jsem si vybral tyhle tři lidi, protože všechny dobře znám, všechny považuji za svý přátelé, všechny považuji za velmi originální osobnosti naší kultury a v jednom případě tedy politiky. A věděl jsem, že každý je jiný. Každý přinese něco jiného, vystoupí s něčím jiným. Takže já bych zkusil teď po těch úvodních monolozích a písničce položit jednotlivým pánům nějakou krátkou otázku a vyžádat si od nich odpověď, abychom se vůbec dobrali toho, co to je vztah kultury a politiky. Všichni se pamatujeme, bohužel si to všichni pamatujeme, tím narážím na určitý věkový deficit lidí, kteří v téhle zemi jezdí na Fičově a myslí a myslí svobodně, tak si pamatujeme, že ta kulturní politika znamenalo to, že v jednom baráku, tam, co taky pak chvilku pobýval Slávek, seděl nějaký pán, který se jmenoval Klusák. A jeho jediná kvalifikace k tomu být ministrem bylo, že si vzal za manželku dceru pana prezidenta Svobody. Jako kvalifikace manžel mě přišla hodně zábavná, zejména když na Slovensku tou samou dobou byl ministrem kultury básník Jaroslav Válek. Eminentní, báječný, skvělý básník a skvělý chlap. Řekl vám jenom malou historičku.
ta by se v Česku nestala tehdy. Na Slovensku šla nahoru hvězda Mariana Vargy. To je, byl klávesista, který, jak víte, mnozí hrával na Hammondovi varhany, které stály tehdy asi jako roční plat pracovníka v Československé socialistické republice. A ten Válek, když se dověděl o talentu Vargy, tak nechal ze státních ministerských peněz koupit Vargovi ty varhany. Hrál na ně až do konce svých dní, jak jsem si povšiml na jeho koncertě. Tak potud rozdíl mezi kulturní politikou za socialismu. Slávku, prosím, ty jsi nastoupil po Pavlu Dostálově v roce 95 a pokud si pamatuju, tak tvoje vláda, nebo vláda, ve které jsi seděl, byla jediná, nebo možná předtím něco bylo, ale potom už ne, která přišla s dokumentem, který se jmenoval Kulturní politika České republiky, který, co si definoval. Mohl bys jenom krátce svojí reflexi říct, co si myslíš, co to je vlastně kulturní politika v svobodné zemi? No, víte, ono, když to spojíte a řeknete kulturní politika, už samo o sobě je to blbost. Kultura je jedna kytka, politika je druhá rostlina. Neříkám kytka. Kultura by měla být kytkou, která by rostla v té zahradě, kde rostou další dřeviny, ať už je to energetika, politika, víra, všechno možné. Já bych měl politiku, jak to ten Jarek říkal, mluvit sem, ale on je vyšší. Víte, takže já mám pocit, že to ani nejde dohromady, proto už tehdy to, s čím se přišlo, kulturní politika, jaká má být, tak mi to zavání soudruzi, musí to být takhle. Dneska už je to skoro to samé, ale dneska naštěstí se, jak jsem řekl už i v úvodu, ta kultura trochu vytratila. Jsou tady zase písničkáři, bardi, básníci, výtvarníci, ale taková ta velká kultura, která by měla být velký divadla, velký filmy, to nějak není. Vemte si kinematografii, tečou tam strašní peníze. A co z toho vychází? Blbiny. Takže ono jako mluvit, Péťo, o kulturní politice se mně příčí. Já bych chtěl, a o to jsem se snažil, nekecat do toho kulturtrégrů. Nekecat, ať si to dělají. A úkolem toho politika, protože máme demokracii, vládnou politici, zvolení zástupci lidu, tak ty by měli chránit ty, který zpívají a vytvářejí kulturu. A ne jim do toho kecat. Proto jsem řekl jako ministr, já vám v životě nebudu mluvit do toho, co děláte a jak to děláte. Dělejte si to. Takže, Peťo, nezlob se, ale kulturní politika je sama o sobě blbost. Děkuju. Děkuju za tu odpověď. Já jsem ji takhle nějak podobně čekal. Ty jsi to čekal? I když upřímně. Tehdy za tvého ministrování se to definovalo tak, že na rozdíl od těch časů Klusáku a spol. Se nebude mluvit divadlům do toho, co hrajou a muzikantům, písničkářům do textů a já nevím co, nebude se poroučet, ale bude se ukazovat, že ten stát má nějaký zájem na tom, aby ta kultura vznikala. Jenže oni se to mnozí všechno přeložili jenom do těch peněz, a dneska se rozdávají peníze, a ty jsi to sám řekl, někde jakou pitomost. Takže ještě... Víš, chcete... je to o tom. Já jsem to říkal tehdy, takže se nemám za co stydět. Byly doby, kdy se lidi k tomu krucifixu modlili. Byl tam Kristus, kdo je tam dneska? Dolar, euro a koruna. K tomu se lidi modlili. A je to i s tím kumštem. A pak je zajímavá jedna věc. Potřebuje například tady zde sedící mistr Lávica. Potřeba někdy ministra kultury? Ne. Děkuji. Ne jo, ale jinak ne. Já jsem tuhle seděl s Vrabcem, s virtuózem, s kytaristou a tak jsem říkal, prosím tě, potřeboval jsi někdy ty roky, co hraješ po celém světě, ministra kultury? On říkal, Slavičku, promiň, ne. Je to zvláštní. Proto jsem uvažoval,
že vlastně to ministerstvo kultury není tak nutný, ono ho má jenom 21 zemí z Evropské unie. Například naši sousedé Němci nemají ministerstvo kultury. Rakušani nemají v čele ministra, ale státního tajemníka. Je otázka, jestli mít ministerstvo kultury. A pak, když jsem začal sledovat, co se na světě děje, jak je nemocný, bláznivý a lidi blbnou čím dál víc a všade si dávají přes ústa, tak jsem říkal, sem to musí taky dojít. Nech to ministerstvo kultury zůstane, aby ochránilo ty zbytky té kultury, které převálcují ty, kteří chtějí. Flintičky, letadýlka, tančíky a podobně. Protože i ta kultura trošku stojí prachy. Třeba ta elektřina, která pomáhá, aby bylo slyšet až tam vzadu. Takže, aby tu zůstalo aspoň to ministerstvo, které bude trochu chránit, ještě jednou to řeknu, ty zbytky, které tu zůstanou. A nebo ta obrovská masa, já nevím, co tu zůstane. Takhle. Tak, děkuju. Ti furt skáču do řeči, víte? No, nebo toho jsi tady sakra, protože jsem si tě pozval. Protože nemusím mluvit já, měž tebe znám a vím, že ti to jde líp. Tak, já se teď trošku pootočím, protože už jsem tady naznačil něco o tom, jak fungovala kulturní politika, jak se rozhodovalo o tom, kdo smí, nesmí zpívat, co smí, nesmí hrát, malovat za obrazy, točit za filmy a tak dále. A máme tady hned další dva hosty, kteří jsou živými příklady toho, jak se někdy zacházelo s talentem člověka. A zůstanu u toho abecedního pořadí, což bych rád, aby to bylo spravedlivý, tak bych se zeptal samozřejmě Jarka Nohavici. Příteli, ty jsi v posledních letech zahrál spoustu mediálního třeštění, nebo byl jsi terčem spousty mediálního třeštění na témata, která tě spojovala s politikou. A velmi dobře si pamatuju, jak jiní soudruzi tě vyhazovali sporty v 80. letech, kdy ti zakazovali hrát, pak jsi tam někde na černo hrál, buď v hospodě, peklu nebo někde tam. To prosím vás, to je hospoda peklo, jo? To není peklo jako takový, co známe všichni, kam všichni jdeme. Tak se tě zeptám velmi jednoduše, kdy ti bylo líp v tomto smyslu? Petře, děkuju za otázku, ale jestli dovolíš, já budu dneska trošičku vystupovat malinko jiné ve své roli. Pro mě osobně je toto setkání a tyto příčely jsou velmi výjimečným setkáním s vámi, s tebou. A já jako písničkář mám hlavně hrát a zpívat a ne vysvětlovat, kdy mi bylo líp, protože všechno důležité mám ve svých písních. A já, když jsem tady jel k vám, tak jsem si uvědomil, že jsem napsal přes nějakých 900 písní a jak tak jezdím po koncertech, tak prostě všech těch 900 písní nezahraju. Tak jsem přemýšlel, že bych využil toho, že mám tady spřízněné duše. A jestli je mi líp tam nebo onde, tady je mi v této chvíli, je mi nejlíp. A já toho využiju k tomu, abych vám dneska, když tak budu vystupovat a hrát, tak abych vám zahrál i nějaké písničky, které třeba někteří z vás uslyšíte úplně poprvé. Ale vím, proč je hraju vám, dnes a tady. Poslechněte si a zároveň to trošičku i odpověď na tvoji otázku. Píseň, která není nová, já jsem jenom nedávno přeložil. Tu píseň napsal Leonard Cohen, můj milý. On zpívá o tom, že každý už to ví. Máte-li chuť být sborem, tak každý už to ví. Každý už to ví, že kostky byly vrženy, každý už to ví, jako hraje se hra. Každý už to ví, že blíká signál červený a dobří hoši zmizli za horama. Každý už to ví, že byl to švindl, chudí jsou dál chudí, bohatí, nic se nezmění. Každý už to ví. Každý
každý už to ví, že do lodě teče, každý už to ví, že kapitán lže. Každému se chce malinko brečet, jako když z pohřbu otce jde. Každý si lže do vlastní kapsy a sahá do krabice pro cukroví. Nic se nemění, každý už to ví. Každý už to ví, co vzduchem lítá, každému je jasné, že to není prach. Každý už to ví, že čert anděla vítá a pravda leží na márách. Každý už to ví, že prasata na farmě jsou si všechna rovna, ale některá víc. Nic se nemění. Každý už to ví. Každý už to ví. Každý už to ví. Nic se nemění. Každý už to ví. Každý už to ví. Každý už to ví. Nic se nemění, každý už to ví. Každý už to ví, že muž není žena, každý už to ví, že žena není muž. Každý už to ví, že tvrz je obklíčena a že přes její místí nepronikne nůž. Každý už to ví, že budík tiká a všechny zdi jsou jen hromady kamení. Nic se nemění, každý už to ví. Každý už to ví, že Ježíš přijde, každý už to ví, jen se čeká kdy. Každý ví, že až pravda na světlo Boží vyjde, bude to pro některé lidi zlý. Každý už to ví, že všechno je marnost a slova kazatele krouží nad zemí. Nic se nemění, každý už to ví. Každý už to ví, co bude třeba, každý už to ví, co je těžké zabolí. Každý už to ví, jak se z žita dělá chleba a že žit roste za vsí na poli. Každý už to ví, jen někteří mlčí a dělají, že mé písni nerozumí. Každý už to ví, nic se nemění. Každý už to ví, každý už to ví, nic se nemění. Každý už to ví, každý už to ví, každý už to ví, nic se nemění. Každý už to ví. Děkuji Jarkovi za Kohenovu píseň Everybody Knows, kterou Kohenovi obdivovatele považují určitě za jednu z nejlepších. Ten český text mě moc potěšil, protože vychází přesně z té otázky a konec konců i na ní odpověděl. Já bych, protože se motáme vlastně tak trošku kolem toho českého písničkářství, tak bych teď pozval k mikrofonu režisera Miloše Zábranského, který natočil vynikající dokument Občan Kryl. Všimněte si mimochodem, když mluvíme o tom Karlovi Krylovi, který měl letos dvojí smutné kulaté výročí, tedy narození i umrtí, to druhé je to smutné, že se, když se podíváte na program Českého rozhlasu nebo České televize, tak všude najednou je nakrylováno. Tady se nesmělo krylovat 25 let. Byl Kryl na nejvyšší výhosti, protože natočil píseň Demokracie rozkvétá a pár dalších podobných věcí. A Miloš byl před lety autorem tohoto dokumentu, který považuji za mimořádný, nejenom kvůli tomu, že ukázal Karla, taky protože tam mluvili i jiní lidé, kteří nejsou mezi námi, třeba spisovatel Honza Beneš, který měl podobnou karmu, podobný osud jako ten Karel, také ho zakazovali, protože také říkal nepříjemné pravdy. Takže já bych teď vyzval ke slovu Miloše,
který mi tady posunkem ukazoval, že by rád navázal na předchozí. Tak, děkuju. Já jsem chtěl navázat v podstatě jako režisér tím, že každý tvůrce by měl hlavně tvořit ze sebe a že by měl si uvědomovat vlastně, co tvoří a jaký to má dopad, jaký to má dopad na lidi. Já si myslím, že strašně důležitý, aby člověk myslel tak, co jemu dělá dobře, co je pro něj dobře, a když bude chápat vlastně sám sebe, tak může potom i nějakým způsobem ovlivňovat to svoje okolí. Já teď trošku šáhnu do historie, Petr mě tady trošku do toho nastrčil. Já jsem si vzal tady nějaký papír, který vám přečtu. Ten papír je starý 5 let, protože v době, kdy jsem to napsal, tak jsem to psal pro studenty FAMU. A dneska už máme další výročí. Máme 80 let od narození Karla Kryla a 30 let od jeho úmrtí. Ale teď, co vám přečtu, tak je to manifest, který je napsaný před těma 5 lety, a jestli ho vydržíte, je to trošku osobní, ale zkusím to. Manifest k písni demokracie Karla Kryla ke studentům FAMU. Dovolte mi, abych při příležitosti dvojího výročí 25 let od úmrtí a především 75 let od narození Karla Kryla to využil, a to hlavně zde na půdě FAMU, i když v pronajatých prostorách, malému zastavení. Když to sečtu, 25 a 75, tak bullshit, je to z té výročí. Tak jsem to psal před 5 rokama ke stému výročí Karla Kryla. Ne všichni bývalí famáci z tohoto období se ztratili, i když nás pojmenovali jako negenerace. S dalšími kamarády, novináři, výtvarníky, ale i minulými disidenty jsme založili alternativní filmový festival Sorta, který měl zázemí ve Velkém Šenově. Náplní tohoto seskupení bylo udělování cen a pokusit se ukázat na lidi organizace, které nezapadaly po roce 89 do určitého našeho demokratického pojetí v kulturní sféře. První, kdo vyfasoval cenu Zlatá šenovská svině, byl Vladimír Železný z televizí Nova. Nechtěli, schovával se, ale nakonec se mu přebral, vzal si to jako jakousi recesi. Byla to 20-centimetrová soška, která se poprvé objevila jako symbol v mém filmu Maseba a svým způsobem zosobňuje hrabivost, násilí, materialismus. Další rok bylo navržené Ministerstvo kultury s panem Tigridem za neprůhledné rozdělování státních peněz, především pro kinematografii. Naše skupina, lépe tedy negenerace, se náhle začala drolit. Někteří, co zastávali vyšší funkce, například ve vedení filmového restaurace Barrandov, se veřejně omlouvali, případně nechtěli udělování cen podporovat. Jiní vymýšleli, jak přejmenovat gruzínské letiště. Režiséři měli strach z konfrontací, že už nic nenatočí. To bylo tak rok, dva po smrti Karla Kryla. Je zajímavé, že píseň demokracie Karla Kryla v poslední době natolik zlidověla, že bych si ji uměl představit jako druhou sloku k naší také zlidovělé písni od Josefa Kajetána Tyla z divadelní hry Fidlovačka a ne žádný hněv a žádná rvačka z roku 1834, Kde domov můj. Byl by to zásadní zásah do české hymny. V roce 2008 jsem se stal ambasadorem mezikulturního dialogu, a proto pouze navrhuji a vážím si co nejširší diskuze. František Škroub upravil text naší hymny. Dovolil jsem si text písně demokracie Karla Kryla také trochu upravit, pouze zeměpisně,
a to druhé sloce. Demokracie panuje od Alště po Vsetín. Samet i něha v pánu je a zuby vylomené. Dali nám nové postroje a ač nás schovou pálí, zajímáme postoje místo, abychom stáli. Dali nám nové postroje, ač nás schovou pálí, zaujímáme postoje místo, abychom stáli. Reakce společnosti na Karla Kryla po roce 1989 pro mě bylo zklamáním. Jeho texty, články vystihovaly měnící se společnost. On tu dobu dokázal charakterizovat. Chtěl se chovat jako sedlák, který se stará o svou půdu, výnosy, stavení. Dnes máme demokracii a co zítra? Byly jeho otázky. Ještě tu něco zbylo, o co stojí bojovat. Karel Kryl neustále bojoval o ducha národa. Nezastavil se ani v roce 68, ani v roce 89. Pro mě zosobňoval občana státu s jeho osobitostí a morálkou. 5 let trvalo, než vznikl dokument občan Karel Kryl. Zůstal okleštěn o nejrůznější představy velkofilmu a zařazen do televizního seriálu Nevyjasněných úmrtí jako houska na krámě. Lidé jsou svojí podstatou sociální povahy a nalézají smysl ve vzájemných vztazích. Karel Kryl měl svého šéfa tam nahoře, na nebesích. K zamyšlení přidám ještě jednu píseň, husický chorál Kdož jsou boží bojovníci, která ve své době také zlidověla. Podporuji tvořivost a experiment jako pacifista, se nemohu se vším ztotožnit. Nechci být mluvícím nářadím v cizích rukou. Je třeba nebát se pozorovat, ověřovat si různé zkušenosti a racionálně je analyzovat. Děkuji za pozornost, je tam moje jméno a napsal jsem to 25.3.2019 v Městské knihovně na Mariánském náměstí v Praze pro projekce a dialog FAMU. Děkuji vám. Děkuji Milošovi Zábranskému. Já si dovolím stručně reagovat na jedny z posledních slov toho textu. Jeden český básník napsal: nechci být masem vzduchu okolo, jak se o toho vyvíjím. Nechci být kůlem vyhlášek vrchným míněním. Nechci být nápovědou, co poliká jen prach těch jejich komedií hraných na márách. Tak doufám, že jste všichni poznali Františka Halase. To vymezení, nechci něco být, bylo typické pro toho Karla. Ale on k tomu měl dodat to, chci něco být. Mimochodem teď, jak tady jela okolo ta nadupaná motorka, tak jsem si vzpomněl na záběry službu filozofa Jana Patočky a vzpomněl jsem se na něj taky před 5 lety na 2. ročníku, jak jsem to tady prvé křičel a nebylo to slyšet, nám tady nalétali na hlavu 3 bojové vrtulníky z Jihlavy. Nevím proč, jestli se báli, že tady vznikne nějaká revoluční situace, nevím. Prostě jsme v tom, přátelé. Jarku, nevím, jestli mi odpovíš písničkou, ale otázka zní takhle. Čím nechceš být ty? Já se budu opakovat, já neodpovím na otázku, čím nechci být já povím jednoduše, čím chci být. Jiné to nebude, děcka. Mám velkou radost, že tuhle tu píseň můžu zaspívat vám a tady. Narozen v malé zemi, na polích zelí a kapusty, obklopen kaťušemi,
od mala hraju si s pancem Fausty. Ruce mám vytáhne a oči černé jako ter. To se tak prostě stane, když nemáš na výběr, když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postava stůj. Když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postava stůj. Narozen v malé zemi, uprostřed velké Evropy, jako té hlíně jemi, když do ní kopou zákopy. Břicho mám samou jizvu a ruce lanem spoutané, z tlampače slyším výzvu, vzdejte se, nic se vám nestane. Když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postava stůj. Když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postava stůj. Narozen v malé zemi, pod nebem velkým a modravým, vidím, jak dálce šemík skáče do Vltavy. A je mi náhle lehce, ten kůň má křídla Pegase, a když se něco nechce, začít je na čase. Když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postava stůj. Když nemáš kam utéct, tak se postava stůj, tak se postav a stůj. Já jsem si teď uvědomil, že Slávek, ty jsi mu předběh v té abecední čtyřice, ale snad to neurazilo. Ne. Slávek zakončoval svoji úplně první promluvu s úvahou o slovu vlast. Dnes tady s náma bohužel není ze zdravotních důvodů můj přítel básník Lubomír Beržek, předseda klubu českých a slovenských spisovatelů. Mimochodem, s těmi básníky to tady poslední dobou se nahýbá. Během několika týdnů odešel Michal Černík minulý týden, Karel Sýs a spousty dalších. To je ta generace, kdy se ještě na poezii věřilo. Dneska už jsme na tom jinak. A Lubomír mě poprosil, abych tady přečet jeho báseň Vlast. Je malinko patetická, ale jistě mi to a autorovi hlavně odpustíte, protože si myslím, že velmi dobře navazuje dobře na to, co říká Slávek. Na její tělo se slétly supy a už si z něho rvou. A ti mrtví v zemi, naši předci, po jejich tělech denně šlapeme, úzkostně choulí se v náručí kořenů. Ti mrtví v zemi mlčí, však mít naše ústa, křičeli by, až pukali by skály. Ti mrtví, mít naše oči, snad by je vyplakali. Naši předci v zemi, ti mrtví, u nich šlapeme, mlčí. Takže by se mohlo zdát, že paměť se dá pohřbít a svědomí pošlapat. Země však nepřestane rodit rodiny, ní zrádce, co odpevnou se na ty, po níž chodí. A přece je oni takhle jednou budou spát. Schoulení v krfenech, tisknout se k matce. Lubomír Beržek, Vlast.
Takže následující otázka je samozřejmě na Slávka. A teď já tě úplně podrazím, položím ti otázku úplně odjinut. Jací jsou či byli tví oblíbení literární autory, ze kterých jsi vycházel ve svém rozumbraní? Já zase na to vstanu. Pozorný člověk, mý starýho chlapa. Oni, děkuju. Víte, mě to... Jsi strašen, že jo? No to víš, že jo, 77 mě bylo. Ty vole, ale podívej, jak vypadá. Jsem celý život dělal pendrek. Ne, to je blbě šitý. Mně to tady začíná být podezřený, protože i mě... Počkej, kdo to řekl? Mně taky. Ne, mně jsou podezřený některý lidi, ale to jsem nechtěl říkat. Víte, o co jde? My najednou začínáme být smutný a nostalgický. Já tady už si utírám pomalu slzy. Ten recité v oblasti, po kterých chodíme po mrtvejch. Lidi, neplpněte. My jsme vždycky vyhrávali srandou. A vždycky Češi vyhráli. Proto Heidrich říká, to jsou smějící se bestie. A je to možná pravda, když se dostaneme do rohu. Ale já bych spíš chtěl, aby se znova probudil a dostal na plátna, obrazovky, do rádií, aby se dostal humor, neříkám satira, to už bych byl moc odvážnej, ale aspoň humor a sranda, že to, co je nám občas vydávaný za humor, to není humor, to je blbý. A proto, prosím vás, nenechme v sobě zadupat to, co je nám nejvlastnější Čechům. A nikdo na to nemá. Je humor. A dívat se na to s humorem. A i ty, který nemáme rádi, usmívat se jim do očí. To je nasere nejvíc. Děkuji. Ještě než pustím ke slovu Jarka, tak musím říct, zůstaň. To bude krátký. Jenom jednou větou tady Sálek připomněl jednoho někdejšího důstojníka, který říkal, že jsme bestie. Já zase jsem tuhle zahojit, že jeden dnešní důstojník říká, že jsme svině. Nepřipadá vám to nějak podobný? Jaromír Nohavica. Ono to možná v této chvíli bude malinko vypadat, jako kdybychom měli tady s klukama, jako bychom to měli připravené, ale opravdu věřte mi, že to, co se děje, je tady, teď, před vámi a napoprvé bez přípravy. A já jsem budu reagovat na Vítova slova o tom, že nenechme si vzít humor. A já teď zaspívám jednu písničku, kterou taky málo kdo možná s vás znáte, nebo si nespomenete. Je o vážných věcech, ale napsaná s takovým trošičku, jo? D dur a 7D, Gčko, vola, stačí. Jo, ještě bacha, je tam jednou emol. Bude to vlastenecká píseň. Krásný kraj, všude kolem hezko, vítejte v penzionu Česko. Uprostřed Evropy, hory, doly, lesy, vody, pole se snopy. Vstřícný lid, přívětivé klima, v noci klid, dlouhé léto, krátká zima. Cizinců častý cíl, u knize hosti přečtěte si, kdo tu všecko byl. Tatáři, Aváři, křižáci, barbáři, Čingischán na koni, němečtí císaři, Taliáni, Švédové, Rusové na tancích, maďarští strýcové i polští bratranci, od jihu z Habsburci, z východu soudruzi, Hunové i Turci, ba i ti Francouzi, návštěvy na víkend anebo na roky, smlouvy o pomoci, dědičné nároky, krásný kraj, všude kolem hezko, vítejte v penzionu Česko, uprostřed Evropy. Hory, doly, lesy, vody, pole se snopy, vstřící lid, přívětivé klima, noci klid, dlouhé léto, krátká zima, cizinců častý cíl, knize hosti, přečtěte si, kdo už tady byl.
a paní recepční po každé návštěvě pěkně to uklidí, snídaně je v 9, pořádek na dvorku, kuželky a pilec, tady si oddáchne slušňák i cizinec. Kuchyní na stěně, pěkně to vyzerá, je podpis Stalina, je podpis Hitlera, dvě velká srdíčka a pod tím slova, byli jsme nadšení, přijedem znova. Krásný kraj, všude kolem hezko, vítejte v penzionu Česku, uprostřed Evropy, hory, doly, lesy, vody, pole se snopy. Děkuju Jarkovi za jednu z jeho nesmrtelných virtuálek. Nepletu se, že jo? Ne, virtuálka, nesmrtelná ne. Jo, tak, tak, smrtelná virtuálka. Ale já si pouštím docela rád, tak, tak ještě žiju. Já mám tady jeden organizační problém. Tady nějaký kolega na vizitce Zachraňme děti, což bude nějaká aktivita pro tradiční rodinu, tady slyším, děkuju. Mi tady napsal, že někdo u nich na stánku zapomněl kreditku s koncovkou 1064. Tak pokud je to někdo z vás, tak si tam prosím pro ní dojděte. 1064. Já jako věřím. Dneska všichni si pamatujte 1064. Jdem tam! Pokud někdo Pokud někdo jako vysloveně netouží tu kreditku mít a chce zůstat s náma, tak si možná poslechne Miloše Zábranského, kterému chci položit následující otázku. Miloše, ty jsi natočil celovečerní filmy. První z nich si pamatuju Dům 2, ten jsem měl moc rád. Takový úsvit na konci těch 80. let, kdy to dávalo, začínalo to dávat smysl nejenom sovětský, ale i český kinematografii. Pak to zase smysl vzalo, ale to už je jiná píseň. Jenže já jsem vždycky měl pocit, že ty jsi veselý člověk a točíš smutný filmy. Tak jak to máš? Já jsem se teď hrozně bavil, jo, jako při té písni, takže jsem byl veselý, opravdu. Ale já šáhnu úplně někam jinam a pak se k tam vrátím. Já kdysi jsem hrál divadlo jako malej kluk, a to byly školní takové představení. A tehdy to byla nějaká pohádka o indiánech a já jsem zrovna vyčesal rozum. A takže jsem byl takový jako zmatený a ta pohádka skončila, takhle se zatáhlo a oni mě tam jako nechali, protože jsem tam měl nějaký text a já už jsem si ho asi tehdy nepamatoval, protože rád improvizuju. No a to bylo v sále, kde bylo 300 dětí a já jsem si tam začal vymýšlet srandičky. Veselý. A bavil jsem všechny ty děcka a oni se smáli a najednou takhle za oponou byla ruka, vtáhla mě dozadu a dostal jsem hroznou ránu pěstí od režiséra. Tady jsem byl přesvědčený, že nikdy herec nebudu. Jenom ten režisér. Což se mi potom podařilo až po dvakrát, než jsem zkoušel na FAMU. Poprvé mě nevzali, protože rodiče nebyli správně orientovaní. A po druhý už jsem byl dělníkem, tak už to bylo dobrý, ale pak mi řekli, že to mám jenom na rok, protože potřebuji dělníka jenom na chvilku a že ho zase vyhoděj. Takže jsem potom natočil pár filmů, který na škole bodovali. Jeden se jmenoval Pavilon Z, a to bylo na pana Nobela, který vymyslel dynamit a myslel si, že už nikdy žádný války nebudou a použil se to hned první světový. Druhý jsem natočil o Vexlácích, protože mi šlo o tu ekonomii šedou, tady za socialismu. Toto se dostávalo z studentského Oscara v Americe a pak už jsem zase dostával
jako zákazy, protože jsem pomalu nemohl dodělat školu. Takže já jsem se vlastně k těm hraným filmům dostával o něco později, protože mezi tím jsem nosil krabice na Barandově a podobně. Zkušenost byla taky dobrá, takže Film Dům pro dva byl jeden z těch, co pro mě byl důležitý, protože jsem si ho mohl udělat trošku podle sebe, byl scénář schválený a já jsem si ho upravoval průběhem natáčení. Další film byl Maseba, vlastně jsem navazoval na ten film předtím, protože ten film byl hned zakázaný, ten Dům pro dva, takže vlastně se dalo ještě pracovat, oni nějakým způsobem mě k tomu nechali, protože si to mezi tím pustili někde v zahraničí a řekli, že by to mohlo dostat evropskou cenu, takže Dům pro dva kandidoval na evropskou cenu, samozřejmě Vedchým, a já jsem mezi tím točil. Masebu. Mám to štěstí. Nebo lidi. To jsme prdeli. To dělám já. Já mám hrozně energie. O tom to je? Co se stalo? Lidi nadávají. Jo. Že jo? Kde? Tam ne, já myslel, že nám někdo nadává lidi. Ne. Jenom je to blbá náhoda, no. Teď mi bylo vysvětleno, že Zámecký proude na Bursty a my jdeme na souseda. Takže Bursty zřejmě pečou ještě, nevím, něco udělají. Vážení, je to prý tak, že Zámecký proud jde na Bursty a ne na nás. Takže tady jsme si objasnili tu kulturnost českou, hlavně ty Bursty. Tady v Příčově, jo. Hlavně tady v Příčově, no. Asi je to osud. Asi naši hosti řekli, zaspívali, sdělili všechno, co měli. A teď někdo jiný za nás rozhoduje, že máme skončit. Takže vám moc děkuju a končíme.